Ahoj děti, stranu nadepsanou 5, prázdný čtverec, dokončíme pátým cvičením, na které, když se podíváme, tak si myslím, že je to další cvičení, které zvládnete sami. Přečtete si zadání, vyřešte, no a potom si porovnáme svá řešení. Tak se dejte do práce, držím vám palce. Tak jak jste to vyřešili? To čtení možlo, mohlo být trošku náročnější. Vybarvy políčko s číslem 3 hnědě, políčka s číslem 4 zeleně a políčka s číslem 5 modře. Takže jste si vzali hnědou barvu a už jste vymalovávali políčka z. Trojkama, takhle vám to krásně šlo. No, možná trošku pomalej. Tak, potom jste si vzali zelenou, já si mám tady světle zelenou a políčka se čtyřkama. Tady nezapomenu, tak, takhle. A ještě, co nám z toho leze, takový pav, že jo. No, a ještě modře, tak, modře. Tak, vyberu tuhle, tu modrou. Tak. Šup, pětky pěkně v těch peříčkách, ta očka a ještě tady na tom pálovi. Tak takhle mě to vyšlo, ještě se podívám na řešení, no, no tak zvolil jsem trošku jinačí odstín té hnědé, hnědé barvy. Dobře, no a co vám? Vyšel vám ten obrázek taky tak? Bezvadný. A co kdybyste namalovali nějaký obrázek, rozdělili ho na políčka, ta políčka popsali a k tomu napsali, jakou barvou se to má vymalovat a někomu to dali jako hádanku? Co vy na to? Zajímavý nápad, ne?